Projekt odkanalizování místních částí Vlčovice a Mniší byl vloni ukončen. Setkání na zahradě komunitního centra Vlčovian se konalo jako poděkování všem zainteresovaným osobám. Splašková kanalizační síť je napojena na čistírnu odpadních vod v Kopřivnici. Připojeno je 380 nemovitostí. Celou akci doplnil také druhý ročník běžeckého závodu Vlčovianská čtyřka. Kulturní dům připravil pro širokou veřejnost v sadu Edvarda Beneše program k připomenutí tradice pálení čarodějnic, postavený na pradávném příběhu čarodějnických rejů, omamných lektvarů, středověkých rytířů a dobových komediantů. K bohatému občerstvení hrály středověké písně, šermíři a kejklíři připravili show pro děti i dospělé. Na náměstí ve Štramberku na Nový Čínsku padl rekord. Ladislav Hezký během slavností štramberských uší vyrobil veleucho z těsta o průměru 203 cm. Příprava 40 kg těsta, rozehřátí pánve, přenesení těsta, pečení na 300 stupňů a zvarování trvalo více než 6 hodin v 6 lidech. A ti, co nestihli vyzkoušet ucho, mohli ochutnat i velepizzu. Krásný koncert přivezla do Kopřivnice Aneta Langerová. V kulturním domě 24. dubna představila své album Dvě slunce. To je dle hudebních kritiků bez přehánění jednou z nejsilnějších tuzemských nahrávek roku 2023. Aneta Langerová si svými čtyřmi předchozími nahrávkami získala nejen přízeň fanoušků, uznání hudebních kritiků, ale také velký potlesk kopřivnického publika. Sbor dobrovolných hasičů z Lubiny 2 Větřkovic vloni slavil sté výročí založení. Začalo se 5. května společnou mší za zemřelé hasiče, pokračovalo slavnostním průvodem a bylo zakončeno slavnostní schůzí, kde byli oceněni zasloužilí členové sboru. Čili za 3 roky to bude už rovných 60 let, co jsem hasičů. Jak se to měnilo? V podstatě od těch 16 roků jsem byl člen a jsme cvičili hlavně, chystali se na soutěže a na požáry a od roku 1973 jsem byl členem výboru. V podstatě pravidelně jsem cvičil do svých asi 55, pak už jsem to většinou nechával mladším, ale naposledy jsem cvičil ve svých 69 letech, kdy na okrskovém soutěži v podstatě mladí buď byli zaměstnaní, anebo neměli čas, tak se družstvo doplnilo dorostenci a já jsem tam byl jeden z těch nejstarších. Co jsme si zahasili? Zahasili jsme si třeba v Kopřivnické Tatře dvakrát za tu dobu od těch mojich 16 let. Dvakrát tady v obci proběhla vlastně povodeň, anebo jsme zasahovali i v Kopřivnici, kdy vlastně byla povodeň, Kopřivnička tam se vylevala, když jsme tam byli. Po veřejných schůzích v místních částech Kopřivnická radnice naplánovala několik dalších setkání s občany. Úplnou novinkou bylo neformální setkání vedení města u kávy. První akce s názvem Zmeme vás na kafe se uskutečnila 4. května v Ringhoferově vile. Hned na poprvé se vařilo více jak 30 káv. První letošní závody ploché dráhy se konaly ve svátek 8. května. Diváci sledovali přebor jednotlivců, mistrovství České republiky flat tracku v kategorii veterán a dlouhé odpoledne vyvrcholilo jízdou 8. memoriálu Michala Matuly, kterou ovládl Hinek Štychauer, druhý byl Valkovič a bronz bral Jan Macek. V květnu se téměř tisícovka modelářů a obdivovatelů modelů vypravila do kulturního domu v Kopřivnici, kde se konal 25. ročník Basket Model Kit Show. Mezinárodní soutěžní výstava papírových a plastikových modelů má již svou tradici a jméno mezi modeláři evropských států i mezi řadovými návštěvníky. Vidění bylo 650 modelů. V neděli 14. května odpoledne se v sadu Edvarda Beneše sešli na Restaurant Day milovníci nezávislých restauratérů a komunitní zábavy. 21 restauratérů a amatérských kuchařů obsloužilo na 500 hostů. Jídlo doslova mizelo před očima. V květnu se na letním stadionu sportovcům předávaly nové šatny. Před fotbalovým zápasem starosta oficiálně předal fotbalistům rekonstruované zázemí tribuny za 15 milionů korun. Na 38 metrů dlouhou chodbu uvnitř byl položen speciální plyžový sportovní povrch, kde lze trénovat. Ve druhé fázi přijde na řadu druhé podlaží objektu. Takové oficiální předání fotbalistům jsme v sobotu udělali i proto, že naši fotbalisti v tuhle chvíli vedou tabulku první B třídy a budeme rádi, kdyby se jim povedlo postoupit, aby tyhle prostory potom sloužily i pro vyšší soutěž. Takže taková motivace fotbalistům při sobotním předání.
Téměř 30-letou tradici má na kontě závod pro začínající gymnastky, který bez přerušení, pouze s vynucenou dvouletou přestávkou kvůli covidu, pořádá Kopřivnický gymnastický klub spadající pod TJ Sokol. Závod patří k těm nejlépe hodnoceným v Moravskoslezském kraji a loňský ročník se konal v sobotu 13. května. V nabité konkurenci se pokusilo o medailový úspěch 40 domácích závodnic. Zlato získala Sofie Macháčková. RC Trial Morava je závod modelů aut na dálkové ovládání. Přičemž tito nadšenci pořádali soutěž také v Kopřivnici u zříceniny hradu Šostýn. Cílem je projetí branek bez dotyku, bez couvání, bez pádu vozidla a bez vyjetí z vymezeného prostoru. Vítězem závodu je řidič s nejméně trestnými body ve své kategorii. Kopřivnický závod připravuje domácí klub v čele s Jiřím Kabuďou. Michal Nesvadba bez ohledu na počasí i roční období dokázal, že během představení rozkvetlo celé jeviště. Měnil nejen scénu, ale i sám sebe. Roztančil sál v různých rytmech, jako by to byla letní plážová samba a tančili nejen děti, ale i jeho květiny. Na konci představil svou vlastní televizní stanici, kam se přesouvá.